jenom já. A ten nad námi to víme, že ty jsi ten nejlepší sluha, jaký kdy svému pánovi sloužil. Je to tak. A proto se na nic neptejte. Nepátrejte popravdě. Dejte si hačně. A poslouchejte. Pane! Na ničem nice a vy! Vy! Lidi! Jak jste vy! Nemučte mě, příteli! Přísahám ti, že se mě ani nedotkl! Hásko! Jak jste to mohl? S takovým lumpem! Jak jsem mohl? A vy se divíte? Já jsem nejpoblížší člověk pod sluncem. Já mám za přítele nejlepšího muže, jakého nosí zem. A já ho podle zradím. Já ho spím s dívkou, kterou on zbožňuje. A vy se ptáte, jak jsem mohl? No protože jsem lump! Markýzovi to dalo hodně sil a hodně úsilí, než mu nakonec Markýza podlehla. A učinila ho šťastný. No, jenomže. Uplynulo pár let a Markýz se začal lupit. Znáte to, pánové? Jás! Špatných básníků je víc. My vás vždycky přehlasujeme. Žijte to, kurva, Markýzy! Paní Dela Pomere. Paní Dela Pomere. Udržte už hůku. Víte, já jsem vám odpustil, abyste věděla, já ničeho nelituji. Co pak je v tom nějaká moudrost, abych já byl pověšen kvůli tomu, že vy jste se zamiloval do pitomé Agáty? Ani nikdy nedovíte, co se zamiloval já. Svatý Šimon Sloupovník strávil 40 let na sloupu vysokém 40 metrů a modlil se tam k Bohu, aby mu dal sílu, aby vydržel 40 let na sloupu vysokém 40 metrů. Neposlouchejte. A mohl se tam modlit k Bohu, aby mu dal sílu, aby vydržel 40 let na sloupu vysokém 40 metrů. Prodáte všechny nábytky a všechny šaty, které jsou jen trochu nápadné. Já přibím na zdraví té slečny. Pane, ona se tváří tak melancholicky. To asi proto, že musí mít každý večer jiného pána. Neposmívejte se, Jakube. A ty, kamaráde, se napij s námi, určitě se napij pro něco, co nestojí za to. Já to nebudu pít. Neboj se, však ji zase uvidíš, všechno ti vysvětlí. Jedna ďota ženská netrestá. Ale to je báječné, Jakube, to je báječné. Ano, pane. To taky se mi to líbí. Nože, Jakube.